Ahoj Hanýsku, ještě pár chvilek, minutek, jedna cesta do Vizovic a uvidíme se. Každý na jednom konci naší svatební uličky. Budeme na sebe koukat, slzičky na krajíčku, ale pokud náhodou máš ještě teď nějaké malé pochybnosti, tak věř, že všechno zvládneme. Nikoho jsem tak moc nemiloval jako tebe, nikomu jinému jsem nevěřil tak jako tobě a nikomu jinému bych nesvěřil své srdce tím, že chci stát po tvém boku až do smrti. Miluju každou naši blbinku, naše záchvaty smíchu, to ticho, když jen tak ležíme v oběti. Miluju každé společné usínání a naši ranní pusu při vstávání. Miluju sledovat, jak působíš na děti a jak oni působí na tebe. Miluju to, že i když si myslíš, že celý svět je proti tobě, tak si to nikdy nemyslela. Vždy mě budeš mít vedle sebe, abych tě podpořil, stál při tobě, i kdybych měl být jediný. Vždy se o tebe budu starat, pečovat a budu tvůj princ na bílém koni. A samozřejmě i dál zůstanu stejně mladý, střeštěný, občas tě nadlobím, nebo tě zase něčím překvapím. Ať už nám bude hej, nebo to bude na prd, ať už na dovolené, nebo v pracovně stresujícím procesu, pořád tě budu milovat. Prostě navždy. Tvůj Čupito. Jsem přesvědčen, že vaše manželství bude prohřáto láskou, ať půjdete jarem života, či stříbrem podzimu. Važte si jeden druhého a nedopuste, abyste s dnešní svatební náladou odložili laskavé chování jednoho ke druhému, jako by ho v prostém životě již více nebylo třeba. Vzhledem k tomu, že vám není známa žádná překážka tohoto sňatku, žádám vás, ženichu, pane Michale Janči, o vyjádření, zda přistupujete dobrovolně ke sňatku s přítomnou nevěstou, slečnou Hanou Papežíkovou. Ano. A vás, nevěsto, slečno Hanu Papežíková, se ptám, zda přistupujete dobrovolně ke sňatku s přítomným ženichem, panem Michalem Jančem. Ano. Lost in the crescendo, you're the loud.
Přeji vám, aby vám to, co jste si dneska slíbili, vydrželo po celý život. Přijdou mráčky, které se snažte společně rozfoukat a zapamatujte si, že dnešním dnem vám skončilo já a ty a začíná společné my. Protože tancování má jednu výhodu, že opravdu musí chtít oba dva, musí chtít společně. Takže to tancování je předobraz toho, aby vám to vyšlo dohromady.